Ahoj, vítám tě na kanálu Krimi příběhy, na kterém se bavíme o vraždách, únosech, sériových vrazích, vyřešených případech, nevyřešených případech a taky o různých kontroverzích, konspiračních teoriích a tak dále. Takže pokud je to něco, co tě zajímá, rozhodně dej odběr. A dnes se podíváme na případ, který se odehrál v roce 1980 v Touledu a vzhledem k jeho neobvyklým okolnostem otřásl celými spojenými státy. Jednalo se totiž o vraždu Jeptišky, která se stala přímo v sakristy katolické nemocnice a to v době Velikonoc. Vražda navíc nesla znaky možného rituálního aktu, což u veřejnosti vyvolalo řadu otázek, které zůstaly nezodpovězené déle než dvě desetiletí. Případ byl pro nedostatek důkazů odložen, ale v roce 2003 se objevily nové informace, které znovu spustily vyšetřování. Rok později byl zatčen pro lidi velmi nečekaný pachatel. Pojďme se tedy společně podívat na případ vraždy sestry Margaret N. a proskoumat okolnosti tohoto dnes už vyřešeného případu. Dnešní příběh se odehrál ve městě Touledom, které se nachází v severní části státu Ohio při západním cípu Erijského jezera. V 80. letech mělo toto město opravdu jedinečnou atmosféru. Bylo průmyslovým centrem s hustě osídlenými čtvrtěmi a velkým množstvím různých továren, oceláren a skláren. Ale co dělalo tohle město opravdu výjimečným? Byla jeho polská komunita. Na ulicích z každého rohu vonilo tradiční polské jídlo, konaly se zde polské festivaly a vycházely tam i polské noviny. Během 19. a začátku 20. století totiž přišly do města velké skupiny Poláků hledajících práci v továrnách a sebou přinesli samozřejmě i svou víru. Katolicismus byl v touladu všudy přítomný. Kostely a různé katolické instituce stály na každém rohu a byly klíčovými pilíři místní komunity. V městě bylo hodně katolických škol i nemocnic a jednou z nich byla i nemocnice milosrdenství, kde se odehrává náš příběh. Tato nemocnice byla provozována římskokatolickým řeholním řádem milosrdných sester. Jehož posláním je pomáhat nemocným a potřebným. Jednalo se o sedmipatrovou budovu na okraji města, již nejvyšší patro bylo domovem 17 jeptišek. Všechny jeptišky byly zkušené zdravotní sestry, které zasvěděly svůj život péči o nemocné, zraněné i umírající pacienty. V přízemí nemocnice byla malá kaple, kde jeptišky trávili čas při modlitbách a v nemocnici bydleli i dva kněží, kteří zde sloužili jako kaplani a duchovní opora pro pacienty a personál. Jednou z jebtišek, které zde žili, byla i sestra Margaret N. Byla to 71 letá dáma, která v nemocnici plnila funkci sakristiánky a s láskou se starala o přípravy na mše v nemocniční kapli. Ve své práci byla vždy velmi pečlivá a lidé o ní říkali, že byla perfekcionistka. Stanovila pro sebe vysoké standardy, které vyžadovala i po ostatních a nikdy se nebála říct svůj názor, v minulosti byla sestra Margaret správkyní několika nemocnic, ale s věkem jí ubývaly síly a ztrácela sluch. Proto přijala méně náročnou, ale stále důležitou práci z sakristiánky. Byla to pro ně další role, ve které mohla sloužit Bohu, kterému zasvětila celý život. Každé ráno vstávala s radostí, aby uklidila a ozdobila kaply před denními službami. 5. dubna 1980 byl ale speciální den. Byla totiž Bílá sobota, jeden z nejsvětějších dnů v křesťanském kalendáři. Bílá sobota připadá mezi Velký pátek, kdy křesťané po celém světě přemýšlejí o smrti Ježíše a Velikonoční neděli, kdy slaví jeho vzkříšení. Na rozdíl od většiny dní se proto nekonala žádná ranní mše, ale jen pozdní odpolední bohoslužba. I přesto vstala sestra Margaret N. už o půl šesté ráno, Převlékla se do tradičních šatů a vydala se do kaple. Pro dnešní speciální den měla v plánu odstranit veškerou náboženskou výzdobu z oltáře. Přinesla si podnos s čistícími prostředky, svíčkami a vším, co potřebovala. S východem slunce potom zamířila do jídelny, kde byla přítomná jen ona a jedna pracovnice kantýny. Většina jeptišek totiž v tento den vstávala později a velká část personálu odjela na velkonoční víkend k příbuzným. Sestra Margaret si v tichosti dala svou oblíbenou snídani, grep, cornflaky a kávu a přibližně v 6.45 vstala od stolu. S úsměvem řekla obsluze, že je čas upravit kaply a potom odešla. Kolem 8. hodiny ráno se do kaple vydala jiná jeptiška, sestra Madeleine. Když přicházela, Všimla si, že přímo přede dveřmi do kaple leží na zemi bílé plátno. Myslela si, že je to povlak na polštář, který upadl u klidové službě a tak ho zvedla a vzala ho sebou. Uvnitř kaple už seděla v první lavici sestra Phyllis a tiše se modlila. Sestra Medlin povlak odložila a také provedla svou sadu modlideb. Potom se rozhlédla okolo a všimla si, že kaple ještě není úplně připravená, což bylo zvláštní, protože sestra N nikdy nenechávala práci nedokončenou. Madeleine přišla k Varhanám a zkontrolovala notové záznamy pro službu Bílé soboty. Všimla si, že tam chybí závěrečná píseň. Za výběr hudby byl zodpovědný otec Robinson a tak se rozhodla, že mu zavolá a upozorní ho na to. Ve čtvrt na devět přišla ke dveřím do sakristie, kde se nacházel nejbližší telefon. Vzala zakliku, ale dveře byly z nějakého důvodu zamčené. Sáhla tedy do kapsy pro svůj svazek klíčů a dveře odemknula. Uvnitř místnosti byly zatažené rolety a byla tam tma, takže moc dobře neviděla, ale všimla si něčeho na podlaze. Vypadalo to, že někdo nechal v sakristii jednu z cvičných figurín, kterou jeptišky používali pro výuku první pomoci. Sestra Madeline se sehnula, aby se na figurínu lépe podívala a najednou v hrůze uskočila. Otočila se a utíkala do kaple a hystericky křičela. Sestra Phyllis, starší jeptiška, která se modlila v přední lavici, překvapeně vyskočila a ptala se, co se děje. Madeline mávala rukama, až nakonec řekla, sestra Margaret N. byla zabita, Sestra Phyllis vběhla do sákristie a zalapala po dechu. Margaret ležela nehybně na podlaze s rukama i nohama nataženýma rovně podél těla. Vypadalo to, že má na obličeji bodné rány a kolem její horní poloviny těla se vytvořila menší kaluž krve. Její šaty byly vyhrnuté nahoru a její spodní prádlo stažené ke kotníkům. Křik sestry Madeleine se rozléhal po celém západním křídle prvního patra, a brzy na místo přiběhla malá skupinka jeptišek a také kněz. Všichni se běželi podívat do zakristie a byli scénou zděšení. Bylo jasné, že sestře Margaret už není pomoci a že zemřela násilnou smrtí. Tyto jeptišky už viděli umírat mnoho lidí, ale tohle bylo jiné. Způsob, jakým ležela s rovně nataženýma rukama a nohama, jim připadal hrozně nepřirozený. A její šaty nebyly jen vyhrnuté, byly velmi pečlivě a úhledně poskládané kolem jejího hrudníku. Přitom napadlo, že uspořádání mrtvého těla vypadalo až rituálně. Krátce na to byl v nemocnici vyhlášen kód pana Swifta, neboli kód pana Rychlého. Byl to interní nemocniční kód, který znamenal, že nějaká osoba naléhavě potřebuje lékařskou pomoc. Když se ozve volání pana Swifta, všichni zdravotničtí pracovníci vědí, že musí vše nechat být a spěchat na pomoc oběti. Takže v tomto okamžiku se na místo činu vydalo ještě několik dalších lékařů a sester. V tu samou chvíli zrovna snídali v nemocniční kavárně v přízemí nemocnice dva policisté, když někdo vběhl do kavárny a křičel, že je v sakristii mrtvá jeptiška. Oba rychle vstali, vyběhli schody a vstoupili do kaple když tam dorazili. Bylo tam už spoustu lidí, kteří chodili tam a zpět, takže místo činu už bylo značně kontaminováno. Nad mrtvou jeptiškou stál kněz a modlil se za ní. A v tu chvíli už někdo jeptišce stáhl šaty dolů, aby nebyla odhalená. Policisté si hned všimli krve a bodných ran a uvědomili si, že musí místnost okamžitě uzavřít. Přibližně za deset minut na místo dorazilo pět detektivů z oddělení vražd čele s hlavním detektivem Arturem Marksem. Krátci si prohlédli tělo a místo činu a všimli si, že kromě velkého počtu bodných rán v horní části těla měla je ptiška na krku i stopy po škrcení. To detektivy hned zaujalo, protože v té době se v oblasti Erijského jezera pohyboval sériový vrah, který své oběti škrtil, bodal a některé nechával ležet s vyhnutými halenkami. Vypadalo to, že modus operandi tohoto vraha byl děsivě podobný způsobu, jakým byla zavražděná i sestra Margaret N. Tento vrah byl přezdíván Sunday Morning Slasher, neboli vrah nedělního rána, protože většina jeho útoků se odhrála v neděli v brzkých ranních hodinách, ale nebylo tomu tak úplně vždy. Policie po tomto pachateli už dlouho pátrala a měla i popisy svědků. Mělo se jednat o mladého muže tmavé pleti, Policie věřila, že tento vrah mohl zabít až 40 obětí, z nichž všechny byly ženy. Zrna přemýšleli nad tím, zda tento produktivní vrah mohl udeřit i v touledu a v tom se ozvalo policejní rádio. U autobusového nádraží Greyhound, vzdáleného jen něco přes kilometr od nemocnice, byl nahlášen podezřele se chovající mladý muž tmavé pleti, který odpovídal popisu Sunday Morning Slashera. Na nádraží byly okamžitě vysláni dva policisté, kteří byli na místě činu jako první. Strávili tam asi hodinu, ale nikdo o žádném podezřelém člověku nic nevěděl a nikdo z přítomných nepřiznal, že by volal policii. Mezi tím tři detektivové z oddělení vražd začaly vyslíchat jeptišky, doktory a zaměstnance nemocnice a další dva detektivové začali hledat stopy na místě činu. Začali na černobílý film fotit všechny detaily místnosti i jednotlivá zranění na těle sestry Margaret N. Odhadovali, že útok začal škrcením. Na bocích jejího krku byly velké modřiny a na obličeji měla sestra Margaret červené tečky. Další známkou škrcení byly prasklé cévy v jejich očích. Vypadalo to, že by samotné škrcení pravděpodobně stačilo k zabití této staré dámy, ale i přesto se útočník rozhodl, že ji položí na zem a začne ji bodat. Na místě nebylo velké množství krve, což se detektivové vysvětlovali tím, že sestra Margaret už byla nejspíše téměř mrtvá ve chvíli, kdy k bodání došlo. Její srdce prostě v tu chvíli už nejspíš téměř nepumpovalo. Všimli si taky, že měla na čele a na špičce nosu stopy krve. Vypadalo to, jako by jí někdo nakreslil na čelo kříž její vlastní krví. Na závěr je vrah ještě odhalil a zanechali tak v ponižující pozici. Když měli detektivové vše vyfocené, sejmuli ze dveří je několik otisků prstů a poslali je do laboratoře. I když tam chodilo mezi tím spoustu lidí, kteří je tam mohli zanechat. Detektiv Marx podle svých zkušeností věřil, že vzhledem k rozsahu zranění byl pachatelem nejspíš někdo, kdo sestru Margaret znal. Buď to, a nebo byl vrahem někdo s vážnými mentálními problémy. Ale zvláštní bylo, že byla sakristie zamčená. Přitom kabelka sestry Margaret i s jejími klíči byla nalezena uvnitř sakristie. Vypadalo to, že vrah musel mít k dispozici vlastní klíče a mohlo se taky přímo o někoho z nemocnice. Protože pamatujte, byla to nemocniční kaple. Tým pěti detektivů tolecké policie provedl během následujících tří týdnů více než 600 rozhovorů. Většinou vedoucích nikam, ale podařilo se jim shromáždit několik stop. Sestra Madeline, která tělo našla jako první, řekla, že jí z toho rána výrazně utkvěla v paměti jedna věc. Viděla prý ráno v nemocnici asi 20-letého muže tmavé pleti, který byl elegantně oblečený a kterého neznala šel po chodbě směrem od kaple kolem půl osmé ráno. Dodala, že lidé po nemocnici neustále přicházejí a odcházejí a není si jistá, že to vůbec stojí za zmínku, ale pro policii to bylo podstatné, protože tento muž odpovídal popisu hledaného sériového vraha. Sestra Madeline také policii řekla, že ráno našla na podlaze před dveřmi kaple oltářní plátno, o kterém si původně myslela, že to byl povlak na polštář. Později ho vzala sebou a když ho rozložila, zjistila, že je to oltářní ubrus, který měla sobě několik krvavých skvrn. Předala plátno detektivovi, který ho složil, označil, vložil do velké hnědové papírové tašky a uložil do důkazní místnosti, kde zůstalo nedotčené po více než 20 let. Policie dále mluvila s řidičem sanitky, který řekl, že viděl sestru Margaret N. v přízemní chodbě pod kaplí, Kolem 6.50 ráno, a že si vyměnili pozdravy. Bylo to krátce poté, co odešla z kantýny, a vypadalo to, že řidič byl posledním člověkem, který Jeptišku viděl naživu, tedy kromě jejího vraha. Detektivové taky mluvili se zprávkyní nemocnice, sestrou Phyllis N. Byla to jedna z mála Jeptišek, která zůstala po celou dobu klidná. Řekla jim, že když se o vraždě dozvěděla, začala hned přemýšlet nad tím, co vše musí udělat. Začala obovlávat příbuzné sestry Margaret a pak si všimla, že tam nikde není jejich hlavní kaplan, otec Robinson. A zavolala tedy i jemu a řekla mu, co se stalo. On ji odpověděl, že se oblékne a pospíší si do kaple. Nicméně ona ho u místa činu nikdy neviděla. V nemocnici pracovali dva kněží, otec Sviatecky a otec Robinson. Otec Světecky byl kněz, který přišel na místo velmi brzy společně s jeptiškami. Byl to starší, hodně vysoký a statný muž, který miloval společnost. Často s lidmi vtipkoval a dokonce i pravidelně postával před nemocnicí, kouřil cigarety a vyprávěl vtipy. Bylo o něm taky známo, že je bývalý alkoholik. Jeho byt se nacházel ve druhém patře nemocnice. Otec Robinson byl naopak menší, hubený muž, kterému bylo 41 let. Byl tiší, introvertní a tak trochu samotář. Jeho byt se nacházel v prvním patře a od kaple byl oddělen jen dlouhou chodbou. Oběma kněžím bylo nařízeno dostavit se k výslechu. Otec světecky policii řekl, že když se o vraždě dozvěděl, seděl zrovna v kantýně a popíjel kávu s jeptiškami, což bylo potvrzeno. Detektivové si ale poznamenali, že ještě není jasné, co dělal předtím, než přišel do kantýny, a teoreticky mohl mít dostatek času na to, aby sestru Margaret zavraždil předtím. Nejvíc je zaujalo, že otec světicky byl na městěčnu dříve, než tam dorazili, a na sestru Margaret dokonce sahal, když jí dával poslední pomazání. Takže je napadlo, jestli to od něj nebyl úmyslný pokus zakrýt stopy. A pak tu byl otec Robinson. Ten policii tvrdil, že celé dopoledne strávil ve svém dvoupokojovém bytě v nemocnici. Prý se zrovna sušil po sprše, když mu zavolala sestra Phyllis, která mu řekla, že sestra Margaret N. byla zavražděna v sakristi. Uvedl, že dokud nepřijal tento hovor, vůbec neopustil svůj byt. Potom si nasadil knižský límec a dlouhý černý talár a běžel do kaple. Vyšetřovatelé si jeho výpověď poznamenali a pokračovali ve výsleších dalších zaměstnanců údržbář a recepční, kteří pracovali v přízemní hale, řekli policii, že kolem půl osmé v den vraždy slyšeli nějaké zběsilé kroky. Zněl to, jako by někdo běžel po chodbě na otevřeném balkóně nad nimi. Kroky přicházely ze směru krytého průchodu vedoucího z kaple a šly chodbou, kde byl Robinson jediným obyvatelem. Údržbář řekl, že ty kroky zněly, jako by něco bylo hrozně špatně. Byli zvědaví, co se mohlo stát a tak se snažili na balkon vykouknout, ale neměli dobrý výhled. Zatímco poslouchali kroky jdoucí chodbou, čekali na zvuk kovových požárních dveří, které byly na konci chodby. Tyto dveře se otevíraly pomocí tlačítka a při otevření vydávali hlasitý zvuk. Ale oni ten zvuk nikdy neuslyšeli. Kroky se zastavily těsně před požárními dveřmi, právě u vchodu do bytu otce Robinsona. Mezitím proběhla pitva, která upřesnila rozsah zranění sestry Margaret N. V pitevní zprávě bylo uvedeno, že utržila 31 bodných ran na levé straně obličeje, krku a hrudníku. Rány byly způsobeny nástrojem s čepelí dlouhou aspoň 7,6 cm a širokou 1 cm a 3 mm. A zbraň měla neobvyklý tvar čepele. Nebyla to jen plochá čepel, jako u většiny nožů, ale zdálo se, že měla čtyři strany a její průřez byl tvarovaný trochu jako diamant. A potvrdilo se, že skutečně existují důkazy o škrcení, které tomu všemu předcházelo. Dvě kosti v jím krku byly zlomené, protože škrcení bylo tak silné. Jedna z jeptišek uvedla, že nemůže najít velké kryčovské nůžky, které byly v sakristii a které sestra Margaret často používala na zastřihávání svící. Takže policii napadlo, že by tyto nůžky mohly být vražednou zbraní. Sestra jim pak ukázala jiné nůžky, které byly tvarově stejné, ale ty chybějící byly možná ještě o kousek větší. Doktorka, která prováděla pitvu, uvedla, že nůžky mohly být použitou zbraní, ale rány na obličeji byly způsobeny nástrojem, který byl ostřejší než nůžky. Doktorka taky odebrala různé vzorky, ostříhala nechty a všechno poslala na testování, zda tam nejsou přítomny nějaké cizí látky, například krev, která by mohla být porovnána s podezřelým. Doktorka taky po důkladném testování dospěla k závěru, že sestra Margaret nebyla znásilněna. Detektivové věřili, že vrah se snažil tělo oběti nastavit tak, aby to vypadalo jako sexuální útok, s nadějí, že to vyšetřovatele přivede na špatnou stopu. Deset dní po vraždě se policie se stále potýkala s nedostatkem konkrétních důkazů, ale její pozornost se už soustředila jen na několik málo podezřelých. Panovalo přesvědčení, že vrah musí být někdo blízký sestře Margaret N. Někdo, kdo disponoval jak motivem, tak příležitostí k činu. Detektivové se setkávali každé ráno a každý den se seznam možných podezřelých stenčoval až jim nakonec zůstalo jen jedno jméno. Otec Gerald Robinson. A to byl trochu problém. Všichni totiž viděli, jakou má církev v touledu obrovskou moc a to dokonce i nad policií. Tehdejší šéf policie, Ray Vetter, byl dobrým přítelem monsignora Jerome Schmita, což byl jeden z nejmocnějších duchovních v diecézi. Několik policistů vypovědělo, že v té době bylo nemyslitelné zatknout kněze. Byli jste prý doslova vyhozeni, kdybyste to udělali. Ve městě existovalo několik případů kněží, kteří byli obviněni z obtěžování a zneužívání, ale ani jeden z nich nebyl nikdy zatčen. Vše se jen zahrnulo pod koberec a kněz byl v tichosti převelen na jiné místo mimo Touledou. Nicméně teď se jednalo o vraždu vraždu jeptišky. Takže i když se tomu detektivové vyhýbali, nakonec se rozhodli otce Robinsona prověřit. Začali se lidi na něj vyptávat a nakonec se dozvěděli něco zajímavého. Jeden ze zaměstnanců nemocnice policii řekl, že den před vraždou byl svědkem toho, jak se otec Robinson se sestrou Margaret hádali uvnitř kaple. Sestra Margaret nebyla spokojená s průběhem služby Velkého pátku. Byla prý naštvaná, protože kněz mši zkrátil a neproběhlo to tak, jak mělo. Sestra Margaret prý na kněze dokonce zvýšila hlas, takže bylo jasné, že ti dva měli mezi sebou nějaký spor. Policie se ozvala taky laboratorní technička Grace Jones, která uvedla, že v den vraždy viděla ráno vycházet z kaple otce Robinsona v dlouhém rouchu s čepicí na hlavě, a se sportovní taškou v ruce. Řekla, že si není jistá, kolik bylo hodin, jenže to muselo být po sedmé hodině ráno a poplach pana Swifta se ozval nepříliš dlouho poté. Detektivové měli jasno, že otce Robinsona musí vyslechnout. A tentokrát opravdu důkladně a na policijní stanici. Když ho přivedli, ptali se ho na nesrovnalosti v jeho výpovědích ohledně toho, co dělal ráno v den vraždy. Vypadalo to, že jsou mu otázky dost nepříjemné a moc toho neprozradil. Pořád jen opakoval, že byl celé dopoledne doma. A pak po několika hodinách výslechu přišel šok. Otec Robinson řekl, že za ním po vraždě přišel někdo do Spovědnice a přiznal se mu, že zavraždil sestru Margaret N. Samozřejmě se ho začali ptát, kdo to byl a co přesně mu řekl, ale otec Robinson to odmítl prozradit, protože kněz nikdy nesmí říct nic z toho, co se dozvěděl u zpovědi. I když už vlastně pravidla porušil i tím, že jim vůbec řekl, že se mu někdo přiznal. Detektivové ho dál tlačili k tomu, aby jim aspoň něco prozradil a otec Robinson nakonec sklopil hlavu a řekl jim, že si to vymyslel. Žádná taková zpověď nikdy nebyla. Řekl, že se snaží jen chránit sám sebe. Snažil se jim něco dát, aby už mohl výslech skončit. Otec Robinson se zdál být fyzicky i emocionálně vyčerpaný a oni se rozhodli ho pro dnešek už raději zavést domů. Řekli mu ale, že chtějí zítra pokračovat a požádali ho o povolení k prohlídce jeho bytu bez soudního příkazu. On přikývl a podepsal souhlas. Další den detektivové vstoupili do dvoupokojového bytu otce Robinsona. Nechali tam samotné a řekl, že se mezi tím půjde podívat na pacienty. Nejdříve se rozhlédli po koupelně a objevili lahvičku s váliem, která byla lékárnou vystavena v den vraždy. Potom objevili ve stole něco, co je velmi zaujalo. Byl to stříbrný otvírák na dopisy ve tvaru meče, asi 22 cm dlouhý, smírně zakřivenou čtyřhranou Čepelí. Mělo vroubkovanou kovovou rukojeť, ochranu pro klouby a na rukojeti kruhový emblém. Na emblému byl vyražen obrázek budovy Kapitolu a nápis Voskové muzeum Washington DC. Zdálo se, že mohlo jít o nějaký suvenýr. Nicméně Čepel měla čtyři hrany, což odpovídalo výsledkům pitvy. Detektivové si byli jistí, že mají vražednou zbraň. Další den otvírák přinesli do forenzní laboratoře a byl otestován na otisky prstů a přítomnost krve. Zdálo se ale, že byl dokonale čistý. Nebyly na něm žádné otisky a žádné stopy krve. Vypadalo to, že ho otec Robinson buď vůbec nepoužíval, nebo ho nedávno důkladně umyl. Nakonec si napadla ještě jedna věc. Podařilo se jim z rukojeti odloupnout ten emblém a jeho vnitřní stranu otestovali na přítomnost krve. Když ho otřeli testovacím roztokem, na několik sekund se objevila malá zelená tečka, což znamenalo pravděpodobnou přítomnost krve. Ve zprávě bylo uvedeno, že množství nebylo dostatečné pro další testování. Nicméně bylo velmi pravděpodobné, že na tomto otvíráku byla krev, která nemohla být umyta, protože zatekla na špatně přístupné místo. Ještě toho dne byl otec Robinson opět převezen na stanici a podroben testu na detektoru lži. Před začátkem testu uvedl, že se necítí dobře, je velmi unavený a předchozí noc šel spát až ve dvě hodiny ráno. Na všechny otázky pak odpovídal velmi pomalu a dlouho si rozmýšlel odpovědi i na opravdu jednoduché a přímé otázky, ve výsledcích testu bylo uvedeno, že u relevantních otázek týkajících se vraždy sestry Margaret N. byla u otce Geralda Robinsona indikována klamavost. Podle vyhodnocení testu tedy lhal. Kněz tento výsledek ale vysvětloval tím, že byl rozrušený celou situací a před testováním užil válium, což by mohlo výsledky ovlivnit. Nakonec byl navrhnut druhý termín pro provedení testu, kdy měl být otec Robinson více relaxovaný. Tento test prováděl vyšetřovatel vybraný Robinsonovým právníkem a byl uskutečněn v sídle katolické diecéze. Ve výsledcích bylo uvedeno, že testem prošel, ale jeho reakce byly nekonzistentní kvůli emočnímu stresu. Z tohoto důvodu bylo uvedeno, že je samotný test pro diagnostické účely jen málo užitečný. Robinson byl potom přiveden opět k dalšímu výslechu, ale ten bohužel nebyl dokončen. Na výslechovou místnost totiž v průběhu výslechu někdo zaklepal. Za dveřmi stál šéf policie Vetr a jeho Monsignor Schmidt a Robinsonův právník. Ti Robinsona údajně bez vysvětlení odvedli pryč. Detektiv Marx uvedl, že když je viděl odcházet, věděl, že je případ u konce. Šéf policie Vetr později uvedl, že rozhodně žádného podezřelého nechránil, ale pouze se dohodl s Monsignorem Schmidtem, že si s Robinsonem v klidu popovídá a bude se snažit zjistit, jestli má s vraždou něco společného. Jestli mu Robinson opravdu něco prozradil, však není jasné. Policie veřejnosti oznámila, že v případu vraždy sestry Margaret N. mají jen velmi málo vodítek a nenarazili na nic zásadního, nenašli žádné užitečné otisky prstů, žádné stopy ani vražednou zbraň. Začaly utíkat měsíce a potom roky a nakonec byl případ oficiálně odložen. Detektiv Marx i policejní šéf Vetr později uvedli, že byli přesvědčeni, že otec Robinson byl pachatelem. Neměli prý ale bohužel dostatek důkazů, které by stačily pro ono zatčení. Otec Robinson asi rok po vraždě opustil nemocnici a stal se farářem tří polských kostelů v Touledu, kde sloužil až do roku 1989. Na jeho spojení s vraždou jeptišky se postupně zapomnělo a většina věřících stejně nebyla ani schopná připustit, že by něco takového mohl spáchat kněz. Život pokračoval dál a pak došlo k zatčení na druhé straně země, v Texasu. Byl zatčen muž jménem Coral Watts, který byl údajně onen Sunday Morning Slasher, Watts se oficiálně přiznal k vraždám 13 žen, ale později naznačil, že jeho obětí mohlo být i více než 80. Od roku 1974 do roku 1982 Watts cestoval po celé zemi a v době vraždy sestry Margaret N. se nacházel v Michiganu a Detroitu, což není příliš daleko od Toleda. Když to letští detektivové spatřili jeho fotku, řekli si, že to vypadá přesně jako ten cizí muž, kterého potkala sestra Madeline v den vraždy v nemocnici. Vodce se přiznal k několika vraždám, ale tvrdil, že v Toledu nikdy nikoho nezabil, natož je ptišku. Nakonec se nepřišlo na nic, co by dokazovalo jakoukoliv spojitost mezi Vodcem a vraždou sestry Margaret. Navíc Vod si za oběti vybíral zásadně mladé ženy, a u jeho činů se neobjevovaly žádné prvky náboženských rituálů. V roce 1993 se Robinson po smrti svého otce přestěhoval ke své matce do malého cihlového domu přímo vedle policejní stanice. Sousedé o něm řekli, že vždy nosil kněžský oblek a nikdy ho neviděli venku v tričku. S nikým ale příliš nemluvil a dokonce prý sousedy ani nezdravil, Občas ho viděli při práci na zahradě, jak si pouštěl desky kapely Black Sabbath, což se zdálo pro kněze trochu neobvyklé. Jiní lidé také ale uh, uvedli, že kněz byl oblíbený mezi seniory a byl známý svou ohleduplností a laskavostí k nim. Byl prý velmi tichý, ale vždy, když ho někdo potřeboval, otec Robinson tam byl během vteřiny. Vypadalo to, že Gerald Robinson se má dobře a vše je fajn. Až po 23 letech od vraždy v roce 2003 nastal zvrat. Policie kontaktovala Jeptiška, která tvrdila, že má vzpomínky na to, že byla jako dívka zneužívaná několika kněžími. Řekla, že se jí děly opravdu strašné věci, které probíhaly v rámci satanistických rituálů. Taky tvrdila, že byla svědkem rituálních vražd nejen zvířat, ale i jednoho dítěte. Jedním z kněží, které ve svém svědectví jmenovala, byl otec Robinson. Když se tyhle informace dostaly k vyšetřovatelům z jednotky pro nevyřešené vraždy, okamžitě si na otce Robinsona vzpomněli. Pamatovali si, že se mezi policajty v té době říkalo, že byl v případu vraždy jeptišky jediným podezřelým. Nikdo ale nechtěl věřit tomu, že by mohl kněz něco takového udělat. Teď, když existovalo spojení otce Robinsona se satanismem, se detektivové rozhodli případ vraždy sestry Margaret N. znovu otevřít. Jako první krok se rozhodli projít staré důkazy z roku 1980, mezi kterými našli něco, co bylo 23 let přehlíženo. Bylo to oltářní plátno, které našla sestra Madeleine v den vraždy před dveřmi kaple. Plátno bylo na různých místech špinavé od krve a bylo v něm 18 děr. Detektové, ale brzy přišli na to, že díry na sebe při složení pasují a ve skutečnosti se jednalo pouze o devět děr vytvořených bodáním přes složené plátno. Další důležitou věcí bylo to, že díry v plátně odpovídaly rozmístění ran na těle sestry Margaret. Vypadalo to, že na ní někdo to plátno položil a pak ji bodal přes něj. Potom si všimli, že bodné rány byly symetricky uspořádány do tvaru kříže. Přesně tedy obráceného kříže. Bylo to tak přesné, že to vypadalo, jako by někdo umístil na plátno skutečný kříž a použil ho jako šablonu, kolem které pak bodal. Vyšetřovatelé nechali provést několik testů a zjistili, že díry v plátně byly kompatibilní s čepelí Robinsonova otvíráku na dopisy, která měla opravdu jedinečný tvar. Vypadalo to, že konečně našli jasné propojení s Robinsonem, ale to nebylo všechno. Na plátně byly také krvavé skody, které podle nich přesně odpovídaly tvaru otvíráku na dopisy. Jakoby byl nástroj celý od krve a někdo ho na to plátno položil. Potřebovali své domněnky ale ověřit u odborníků. A v roce 2003 bylo na světě pouze pět osob certifikovaných v analýze přenosu vzorů krevních stop a detektivům se podařilo kontaktovat dva z nich, doktorku Sutton a doktora Leeho. Oba provedli mnoho testů a dospěli k závěru, že krvavé skvrny na oltářním plátně jasně odpovídaly tvaru a designu Robinsonova otvíráku na dopisy. Dokonce dokázali potvrdit i to, že se jednalo o otvírák s tímto konkrétním emblémem s obrázkem amerického kapitolu, protože i ten se na plátno otiskl. Experti v podstatě neměli pochyb o tom, že skvrny na plátně zanechal právě Robinsonův otvírák na dopisy. Detektivové potom kontaktovali odborníka na okultismus, což byl kněz z Chicaga, Jeffrey Grob. Ten jim potvrdil, že je v tomto případu několik nevyvratitelných znaků, že se jednalo o satanistický rituál. Tím asi nejvíce zjevným znakem samozřejmě byly bodné rány ve tvaru obráceného kříže. Ale otec Grob si také všiml toho, že všechny rány byly na levé straně těla. Řekl, že u okultních zločinců často pachatelé bodají jen do levé části těla oběti, protože satanismus je známý taky jako cesta levé ruky. Left hand path. Hodně významný prý je i samotný fakt, že šlo o jeptišku, protože čistý člověk, který zasvětil celý svůj život Bohu, je pro satanisty tou největší možnou obětí. Mezi další znaky rituální vraždy uvedl zvolení data na křesťanský svátek, bodání skrze oltářní plátno a pomazání oběti na čele její vlastní krví. Všechny tyhle věci podle něj ukazují na snahu znesvětit křesťanské symboly a rituály. Podle otce Grouba bylo zjevné, že se jednalo o rituální vraždu a že vrah byl někdo z Rozsáhlými znalostmi katolických a křesťanských rituálů. Další věc, na kterou se vyšetřovatelé chtěli zaměřit, byly stopy DNA. V roce 1980 se DNA ještě nepoužívala jako nástroj pro identifikaci podezřelých, a tak detektivové doufali, že by mezi důkazy mohly najít aspoň nějaké náhodné vzorky. Nakonec našli přítomnost mužské DNA jen na spodním prádle jeptišky a na jednom jím nechtu. Ale oba vzorky byly příliš malé a nedali se plně testovat. I tak by ale dokázali jako dárci vyloučit značnou část mužské populace. Museli tedy nějak porovnat tento malý vzorek z DNA Geralda Robinsona. Detektivové plánovali ještě nějaký čas pokračovat v analýze a zhromažďování důkazů, ale jejich plány se brzy změnily. Vypadalo to, že se informace o vyšetřování otce Robince na nějak dostali ven a před jeho domem už stálo několik reportérů. Existovala šance, že Robinson měl u sebe stále nějaké důležité důkazy a teď by se jich mohl chtít zbavit. Polici se proto rozhodla rychle zakročit. Ještě ten den získali povolení k domovní prohlídce a zároveň chtěli Robinsona i zatknout. Když zaklepali na jeho dveře, Robinson pustil policisty dovnitř a oni se ho začali vyptávat nejdříve velmi jemně a zdvořile. A Robinsonovi odpovědi byly hodně pomalé a nepřinesly žádné nové informace. Potom detektiv rozložil na stůl fotky z místa činu a ptal se ho, kdo by mohl něco takového udělat. Otče, víte, kdo to udělal? Robinson nepřiměřeně dlouho mlčel, jako by se snad nad odpovědí zamýšlel a pak odpověděl, že ne. Ani tohle k ničemu nevedlo. Nakonec mu oznámili, že ho zatýkají za vraždu sestry Margaret N., na což Robinson reagoval klidně a neřekl ani slovo. Potom ho odvedli na policejní stanici a zkusili ho znovu vyslechnout. Tentokrát Robinson prozradil o kousek víc. Řekl, že když mu sestra Phyllis zavolala a řekla o vraždě, zrovna se sušil po sprše. Potom se rychle oblékl a běžel ke kapli. Vstoupil do sakristie a tam už stál otec e, svatecky s několika jeptiškami. Ten druhý kněz se na něj prý podíval a řekl mu, udělal si to, proč si to udělal? Hned ho prostě začal obvinovat. Robinson byl prý v šoku a tak na to nic neřekl. Tahle historka o konfrontaci mezi ním a Sviatickým byla pro detektivy obzvláště matoucí, protože podle svědectví ostatních se Robinson toho rána na místě činu vůbec neobjevil. Když se ho pak zeptali na ten otvírák na dopisy, Robinson řekl, že ho vůbec nepoužíval a měl ho uchovaný ve stole pouze jako suvenír, Dostal ho prý někdy v 60. letech darem od jednoho skautského oddílu. Robinson přiznal, že nůž nikomu nepůjčoval, ale dodal, že od jeho bytu měla klíče u klízečka. Když detektiv na chvíli odešel, Robinson zůstal v místnosti sám, ale kamera dál natáčela. Položil si lokty na stůl a tvář si schoval do dlaní. Povzdechl si a pak řekl, o můj Ježíši. A pak něco ještě tiše zašeptal. Když se detektiv vrátil, Robinson mu řekl, že si uvědomil, že měl onoho druhého kněze konfrontovat, když ho obvinil z vraždy sestry Margaret N. Prý nereagoval normálně, jak by člověk obviněný z vraždy měl reagovat, ale on to v sobě prý prostě nemá na někoho křičet. Robinson byl potom převezen do vazební věznice a tam vyměnil svůj knižský oblek za světle hnědou vězeňskou kombinézu. Mezitím v jeho bydlišti probíhala domovní prohlídka a nenašly se tam sice žádné zásadní důkazy, ale bylo tam pár dost divných věcí. Za prvé se tam našla velká krabice plná fotek. Byly to stovky fotek a na všech byly vyfocení mrtví lidé v rakvích. Některé fotky byly černobílé a vypadaly, že byly pořízeny na počátku 20. století. Jiné zase byly nové a byly vytištěny na počítači. Někdo dal prostě ty fotky do počítače a pak je vytiskl na tiskárně. Bylo to prostě dost zvláštní. Nicméně hledali dál. Všimli si, že kněz neměl mnoho majetku, měl rádio, televizi, několik polic plných knih a malou sbírku kazet. Většinou se jednalo o klasickou nebo polskou hudbu, ale měl tam taky několik kousků od Black Sabbath a ACDC. Hluboko v jednom šuplíku pak našli knihu vydanou v 70. letech s názvem Okultismus. Bylo vidět, že ji někdo četl opravdu hodněkrát, byla hodně opotřebovaná a některé pasáže byly podtrženy. Podtržena byla například část kapitoly o černém ši, kde se mluvilo o lidských obětech a o tom, že vybraná oběť musí být nevinná. To bylo vše, co v jeho domě našli. Detektivové se pak spojili s jedním polským knězem a zeptali se ho, jestli je u nich zvykem fotit si mrtvé lidi v rakvích. A on jim odpověděl, že ano, že je to polská tradice a způsob, jak si připomínat a uctít blízké, kteří zemřeli. prý je to starý zvyk, který ale už uh, mizí. Zeptali se ho, jestli je ale běžné mít takových fotek u sebe. Stovky, očividně i úplně cizích lidí a to prý ne. Většinou si prý lidé takové fotky schovávají jen od své rodiny a nejbližších přátel. Dne 3. května byl Gerald Robinson obžalován velkou porotou z vraždy Margaret N. a ještě téhož dne byl propuštěn na kauci. Jeho přátelé a podporovatelé se spojili, aby za něj ručili a zastavili své domy, čímž dosáhli celkové hodnoty kauce 400 tisíc dolarů. Robinson byl tedy obviněn, ale policie musela pokračovat ve zhromažďování důkazů. Protože nás zatkli dříve, než původně chtěli, ještě jim zbývalo prověřit pár věcí. Za prvé to byla Robinsonova DNA. Otestovali a zjistili, že to nemohl být on, kdo zanechal DNA na spodním prádle jeptišky a jejím nechtu. Podle nich to na případu nic neměnilo, protože se jednalo o opravdu malý vzorek, který se tam mohl dostat jakkoliv. Mohl to tam přinést dokonce někdo, kdo s důkazem pracoval, protože laboratorní technici ani policisté tehdy ani neznali opatření k ochraně DNA před kontaminací. Každopádně toho, že byl Robinson vyloučen jako majitel této DNA, využila později u soudu obhajoba. Vyšetřovatelé se snažili získat co nejvíce silných důkazů a proto se rozhodli tělo jebtišky exhumovat, aby mohli bodné rány porovnat s otvírákem dopisů. Zaměřili se hlavně na rány, které zasáhly nějakou kost, a zkoumali, jakou značku zbraň do kosti udělala. Asi nejjasnější stopa byla zanechána v levé části dolní čelisti, které se také říká mandibula. Jedná se o jednu z nejtvrdších kostí v lidském těle. A právě v této kosti se nacházel malý, ale velmi výrazný trojuhelníkový otisk. Doktorka odstranila tuto část kosti elektrickou pilkou a potom udělala test pasování. Použila rostok k očištění kostí od měkkých tkání a potom s extrémní opatrností dovnitř vsunula špičku otvíráku na dopisy. Do zprávy uvedla, že tam perfektně zapadla jako klíč do zámku a že zranění způsobila přesně taková zbraň jako tato. Pro jistotu požádali detektivové o posudek ještě jednoho experta, který použil trochu jinou metodu. Vytvořil si odlitek z kosti i čepele otvíráku a vytvořil jejich repliky. Pak provedl testování a dospěl k závěru, že se jedná o dobrou shodu. To byla pro vyšetřovatele dobrá zpráva, ale ještě museli udělat jednu věc. Chtěli znovu vyslechnout některé svědky kteří svědčili v roce 1980. Aspoň tedy ty, kteří byli stále naživu a dostupní. Nešli lékaře jménem Jack Baron, který jim řekl, že když slyšel v den vraždy kód pana Swifta, vydal se rychle do kaple. Sešel schody, ale potom omylem špatně zatočil a vydal se po chodbě špatným směrem. Když si to uvědomil, otočil se a šel směrem ke kapli. V tu chvíli kolem něj v opačném směru prošel kněz, jehož popis odpovídal Robinsonovi. Přišlo mu to zvláštní, protože všichni ostatní teď naopak spěchali směrem ke kapli. Každopádně kněz se na něj prý ohlédl přes levé rameno a probodl ho pohledem. Doktor Baron detektivům řekl, že přesně tohle vypověděl i v 80., ale policista si tehdy nic nezapsal a rychle přešel k další otázce. Dále detektivové našli bývalou laborantku Grace Jones, o které věděli, že také zahlédla ráno Robinsona u kaple. Grace to prý tehdy řekla svému šéfovi, že právě viděla kněze na chodbě, ale ten na ní přísně pohlédl a řekl jí, aby o tom nic neříkala, protože kněz je mu boží. Pokud si chce udřet práci, měla by prý raději mlčet. Policie tedy měla dva svědky, kteří ráno v den vraždy Robinsona viděli, i když on tvrdil, že byl celou dobu zavřený ve svém bytě. A brzy se policii ozval i třetí svědek. Jednalo se o techničku EKG, Leslie N. Kerr. Ta řekla, že viděla otce Robinsona stát u kaple kolem 7. hodiny ráno. Měl na sobě kněžský límec a dlouhý černý plášť. V tu chvíli se o tom moc nemyslela. Když se jí policie ptala, jestli viděla v nemocnici někoho neobvyklého, odpověděla, že ne, protože Nebylo přece neobvyklé vidět kněze před kaplí. Leslie navíc nevěděla nic o tom, že by byl Robinson podezřelý nebo že by tvrdil, že byl celé dopoledne doma. Když teď ale viděla, že byl Robinson zatčen, nakonec se rozhodla, že to musí po tolika letech nahlásit. Všichni tito lidé svědčili u soudu, který začal 24. dubna 2006, a už na začátku byl trochu problém s výběrem poroty několik potenciálních porodců v podstatě soudci řeklo, že by nedokázali a nechtěli odsoudit kněze za vraždu. Ano, je to kněz, ale spáchal vraždu. Nakonec bylo vybráno 12 porodců, kteří s tím problém neměli, ale i tak se státní zástupci báli, že by to, že je Robinson kněz, mohlo pro některé hrát roli. Robinson k soudu navíc chodil oblečený jako kněz. Během soudu prý neprojevoval žádné emoce a občas vypadal, jako by usínal nebo meditoval. Celou dobu seděl po boku svých čtyř obhájců, kteří ho zastupovali úplně zadarmo, protože věřili, že je nevinný a potřebuje pomoc. Obžaloba předvolala k soudu opravdu hodně svědků. Byli tam detektivové, kteří vedli případ v roce 1980 a ti vypovídali o tom, jak si Robinson někdy protiřečil ve výpovědích, a taky o tom, jak jim tvrdili, že se mu někdo k vraždě přiznal. Pak samozřejmě vypovídali i vyšetřovatelé, kteří případ znovu otevřeli v roce 2003. Dále vypovídali všichni experti, kteří na případu pracovali. Proto hodně zaujala především prezentace fotek o krevních skvrnách na plátně. Vypadali ohromeně, když jim bylo prezentováno, jak obrázek amerického kapitolu z medailonku dokonale odpovídal detailům v krevní skvrně potom mluvili tři svědci, kteří viděli to ráno Robins na ukaple. Dále na lavici svědků usedla žena jménem Rose Byers, která v nemocnici pracovala jako noční sestra. Ta řekla, že každý den po dobu 18 let chodila ráno kolem 7 hodiny do kaple, aby se pomodlila, než půjde domů. Dělala to tak každý jediný den, ale v den vraždy to neudělala. Když totiž přišla ke kapli krátce po sedmé, byla zamčená, což se ještě nikdy nestalo. Její svědectví bylo zásadní, protože v sedm ráno viděli svědci otce Robinsona u kaple a chvíli potom už byla najednou zamčená. U soudu svědčil také řidič sanitky, který řekl, že potkal sestru Margaret N. v 6.50, 10 minut před sedmou, na chodbě, když mířila zpět do kaple. To bylo důležité, aby porotci věděli, že sestra Margaret opravdu zemřela až ve chvíli, kdy se kolem kaple potloukal otec Robinson, a ne třeba několik hodin předtím. U soudu bývají většinou přehrána videa ze všech výslechů obžalovaného, ale protože v roce 1980 nikdo výslechy nenatáčel, bylo ukázáno video pouze z toho posledního výslechu krátce po zatčení. A byla přehrána i ta chvíle, kdy byl Robinson v místnosti sám a řekl o můj Ježíši a pak zašeptal něco nesrozumitelného. Obhájci si najali nějakého audioexperta, který zvuk zesílil a zjistil, co tam Robinson říká. Zesílená nahrávka byla v soudní síni puštěna a bylo zřetelně rozumět, jak Robinson říká sestro nebo sestra. Zbytek slov byl stál nezřetelný, ale podle obhájce Robinson řekl Sestro, prosím, vrať se a řekni jim, že jsem to neudělal. Mezi svědky obhajoby byla doktorka, která zkoumala DNA z nechtu oběti a ta uvedla, že jediná DNA nalezená při těchto testech pocházela od muže a nemohla pocházet od Robinsona. Potom svědčila taky antropoložka, která spochybňovala testování poškozené kosti dolní čelisti. Uvedla, že jelikož byla dovnitř defektu vložena špička otvíráku na dopisy, mohl dojít k poškození kosti a změnit varu tohoto poškození. 10. května byly všechny svědecké výpovědi u konce a došlo na závěrečné řeči. Právník obžaloby poroti řekl, že tento případ musel čekat 26 let, než mohl být spravedlivě projednán. Řekl, že kdyby tam porodci měli sedět už v roce 1980, nejspíš by nedokázali ani najít 12 lidí, kteří by věřili tomu, že je kněz schopen někoho zabít. Uvedl, že pokud si někdo z nich nemyslí, že je Robinson vrah, pak věří úžasné sérii náhod. Potom byla na obrazovce ukázána fotka otce Robinsona z roku 1980 s hnědými vlasy a mladistvým elánem, řekl, že se nežádá, aby odsoudili 68-letého muže. Žádá je, aby odsoudili 41-letého muže, který tento čin spáchal před 26 lety, což oni u soudu dokázali nad rozumnou pochybnost. Obhájce naopak v závěrečné řeči uvedl, že otec Robinson je nevinen a že stát Ohio nedokázal nad rámec rozumné pochybnosti, že jeho otvírák na dopisy byl vražednou zbraní. Tvrdil, že vyšetřovatelé nevyřešených případů nikdy neměli zájem o hledání spravedlnosti. Zajímalo je pouze zatčení Robinsona. Porodci se radili necelý jeden den a poté vynesli verdikt. Zhledali Geralda Robinsona vinným ze spáchání vraždy sestry Margaret N. Robinson při verdiktu zůstal stát bez pohnutí, jen párkrát mrknul byl odsouzen k doživotí s možností propuštění po 15 letech. I přesto, že byl Robinson odsouzen, z vězení veřejně několikrát prohlásil, že je nevinen. Naposledy v roce 2012 řekl, že by si přál, aby ten, kdo to udělal, pokud je ještě naživu, přišel a přiznal se. Jeho právníci se pokoušeli několikrát odvolat a nakonec zažádali o revizní slyšení. Vytvořili 60stránkovou petici, ve které se snažili vinu hodit na jiného kněze, na otce Sviateckého, který už byl v té době po smrti. Petice zahrnovala prohlášení podepsané sestrou Doroty, která popisovala Světeckého jako nemravného člověka s velmi špatnou povahou. Bylo také zdůrazněno, že léta bojoval s alkoholismem a vlastnil velkou sbírku nožů, protože rád vyřezával. Petice obsahovala svědectví jednoho z bývalých strážců v nemocnici, který tvrdil, že se po vraždě sestry Margaret sám opustil do amatérského vyšetřování a došlo k závěru, že vrahem byl světecky. Dokonce ho s tím prý i konfrontoval, a kněz mu údajně odpověděl, a co když jsem to udělal? Kdo si myslíš, že jsi? Podívej se kolem sebe, si nikdo, nikdo ti nebude věřit. Proti těmto obviněním se ale postavili vyšetřovatelé, kteří v roce 1980 postupnými výslechy všech zaměstnanců dospěli k tomu, že světecky nemohl vraždu spáchat, protože byl toho rána neustále v přítomnosti jiných lidí. Další teorie, kterou právníci Robinsona ve svých odvoláních prosazovali, byla ta, že za vraždou je ptišky stál sériový vrah nedělního rána. Coral Watts, který už byl také po smrti, zemřel v roce 2007 na rakovinu. Žádná ze snah Robinznových právníků ale nebyla úspěšná a Robinzen zůstal ve vězení až do své smrti v roce 2014, kdy zemřel na následky těžkého infarktu. Ve vězení si údajně zvykl a mnoho spoluvězňů k němu chodilo se vyspovídat. Krátce před svou smrtí uvedl, že je na místě, kde ho pán Bůh chtěl mít v tomto vězení pro tyto lidi. I potom, co Gerald Robinson zemřel, pokračoval ve vyvolávání kontroverzí. Tolecká katolická diecéze oznámila, že jeho pohřeb bude následovat obvyklý protokol pro pohřeb diecézního kněze. Nikdy totiž nebyl laicizován a v době smrti byl stále vysvěceným knězem. A to hodně lidí pobouřilo že odsouzený vrah odejde do hrobu se vší slávou jako kněz v dobrém postavení. A budu moc ráda, když mi dáte vědět, co si o tom myslíte vy. Vždycky je tu možnost, že to ten hlavní podezřelý neudělá, ale v tomto případě to tak úplně nevidím. Pokud by se ta vražedná zbraň například našla na tom místě vedle těla a ne v jeho bytě, a pak by někdo tvrdil, že byla jeho, tak v tom případě bych možná pochybovala o tom, zda to byl on. Ale on měl ten otvírák na dopisy u sebe v bytě. A několik různých lidí tvrdí, že se zhoduje s poraněními, anebo i s poškozením oné kosti. A pak tu máme ty svědectví a tvrzení tohoto kněze, že to ráno nikam nešel, že byl celou dobu v bytě. Přitom byl viděný na chorbě i před kaplí. <tým> Upřímně, co mě na tom zaráží asi nejvíc, je to, že je zde možnost, že spousta jeho činů vůbec nejsou odhaleny. Hrozně moc mě zaráží to svědectví ženy o satanistických rituálech, při kterých uh, mělo být zabité i dítě a kterých se měl účastnit i Robinson. Co když je zde toho ještě tolik, co mělo být odhaleno, ale navždy to zůstane skryto? Protože kdyby měl v sobě Robinson aspoň špetku dobra tak by se na stará kolena zamří, že mi přiznal. To je ta správná věc, kterou měl udělat a usmířit se s Bohem. Ale on mlčel. A pokud je vinen, tak tohle pro mě prostě tak nějak ještě více umocňuje ten pocit, že byl opravdu špatný člověk. A jak říkám, děsím se, co provedl dalšího. No, to je pro dnešek vše. Pokud se ti tohle video líbilo, tak budu moc ráda, pokud mu dáš like a budeš odebírat můj kanál. A pokud si zapneš třeba i upozornění na nová videa, kliknutím na ikonku zvonku hned vedle tačítka odebírat. A díky tomu ti přijde notifikace, až vydám další video. A už teď můžu říct, že bude rozhodně dost zajímavý. Pokud chceš, můžeš mě sledovat i na Instagramu, kde se dozvíš spoustu věcí dřív než tady a taky tam můžeš trochu nahlédnout do mého osobního života, Odkaz na můj profil bude v popisku videa, stejně tak jako odkaz na můj patron, kde příběhy vycházejí dřív a bez reklam a je tam i bonusový obsah. Takže děkuji mým stávajícím patronům, jsme jména právě teď běží na obrazovce a jmenovitě děkuji nejmilejším patronům, kterými jsou Tix Ozmany, Zute, Daniela Dada, Anna Herz, Juna Nostale, Bez zubka, Čestě, Teresa R., Barbara Ruster, Eva, Bia, Freekrown 2188, Paulína, Luna Mandrax, Jana, Adam, Teresa E., Jaroslav, Nikouš, Kateřina, Luisa, Itzbarbhír, Žena bez jména, Romana, Tomáš 2. Tv, Domy, Tibor, Marek Ma, Teresa Je, Miranda, Sage, Denisa, Natalí, Markéta, Dagmara, Jitka, Dagmar B., Kitvonhel a Mirka. Ještě jednou vám všem děkuji za zhlédnutí lajky i komentáře a hlavně odběr a budu se na vás těšit zase příště.